včera předevčírem jsme byli v Havlíčkově Brodě s mládeží na sjezdu mládeže. Bylo to moc zajímavé, moc pěkné. Včera jsme strávili takový intenzivní večer s výzvami a modlitbami a chválami. A bylo to moc pěkné. Nevím, kolik tam bylo mládežníků, tak 800, 900 asi. A tak sloužil jsem v poradenském týmu, takže za námi chodili celý víkend lidé se modlit a radit nebo se sdílet se svými starostmi, takže jsem po těch dvou dnech měl takovou hlavu. A když jsem měl včera zpátky domů, tak jsem tak jako se snažil se nějak přeladit na život zase trošku někde jinde, tak nevím, jestli se mi to úplně podařilo, ale snad jo. Název dnešního kázání: Toužíš i ty po záchraně svých blízkých? Toužíš i ty po záchraně svých blízkých? A co byste udělali, kdyby vám Pán Bůh splnil, nebo řekl, že vám splní tři přání? Jaká tři přání byste si přáli od Pána Boha? Nemusíte odpovídat, sám taky to nemám úplně v hlavě sesumírované, ale představte si opravdu situaci, že máte od Pána Boha tři přání a můžete si je vybrat. Příští tři neděle máme naplánované otevřené evangelizační bohoslužby ve Vlastivědném muzeu. A v podstatě smysl dnešního kázání je, že bych nás společně rád uvedl do děje, tak trošku připravil a povzbudil k tomu, co je před námi. Byl bych moc rád, kdyby to nebylo takové jako ty, ale kdybych se mi nějak podařilo vás nadchnout v touze po záchraně druhých lidí, nadchnout stejnou touhou, kterou měl apoštol Pavel a která dýchá ze všech jeho dopisů a z příběhů, které o něm vypráví. Myslím si, že když nad jeho životem přemýšlíme a čteme si věty, které napsal, tak se může stát, že i to jeho nadšení a zápal a možná někdy i úzkost, taková horlivost pro obrácení druhých lidí, tak by mohla přejít i na nás. A mohlo by to být v něčem nakažlivé, a to bych byl moc rád. Pro Pavla bylo kázání Evangelia Ježíše Krista něco velmi osobního, byl to takové jako emoce rozdmíchávající zápas, který vedl celý život, tedy po té, co uvěřil. Mohli bychom k tomu přistupovat tak, že se podíváme na to, co on prožíval, na to, co on toužil, a budeme se sami v sobě, ve svých duších a srdcích, snažit vykřesat tu stejnou jiskru, jako má on. Mohli bychom se snažit skopírovat ten jeho pocit, který asi měl, když přišel do města plného nevěřících lidí. Ale myslím, že by nám to asi moc nešlo, kdybychom se soustředili pouze na to, co on prožíval, jaký ten zápal měl. Naše emoce a to, co prožíváme, se nedá takhle jednoduše skopírovat. A nebo dá, nebo odrazit, nebo dá, ale vždycky jenom na chvíli. A naše prožívání vychází z něčeho, co je mnohem hlouběji. A to je naše přemýšlení. Jak přemýšlím o světě, to určuje to, jak ten svět budu prožívat. Co budu cítit, když uvidím město plné nevěřících lidí. Tedy dnešní text z listu Římanům 10. kapitoly nám může dát nahlédnout nejenom do Pavlových emocí a prožívání, ale především do toho, co si myslí o druhých lidech. A jeho myšlenky můžeme porovnat s našimi myšlenkami. Věříme tomu stejnému, čemu věřil apoštol Pavel? Jestliže ano, potom, když uvidíme podobnou situaci, ve které byl on, tak se v nás probudí i podobné touhy a podobné emoce, jako měl on. Pokud ovšem naše myšlení bude jiné, pokud vlastně nevěříme tomu, čemu věřil on, tak najednou se nemůžeme divit, že když vidíme město plné nevěřících lidí, tak nás to nechává jako úplně chladnými. Tedy list Římanům 10. kapitola, budu číst ze studijního překladu od prvního verše. Bude tam jedna taková, dopředu upozorňuji, taková jedna pasáž, která je poměrně komplikovaná, pravděpodobně si budete říkat, co to znamená.
Je to pasáž, kterou dneska přeskočím, protože nechci trávit čas nějakými širokými výklady a rozbory toho samotného textu nebo této jeho části, ale zase to nechci úplně přeskočit, abyste si nemysleli, že z té Bible něco vystříhávám. Takže to přečtu a nechám to bez komentáře, kdybyste si o tom potom chtěli popovídat, tak můžeme. Ale ta první část a poslední část jsou důležité a budu samozřejmě na ně kázat. Tedy list Římanům, 10. kapitola. Od prvního verše. Bratři, touhou mého srdce a prosbou k Bohu za ně je, aby byli zachráněni. Jenom zastavím, všimněte si, mluví tady o touze svého srdce, tedy o nějakém pocitu, o silné touze, a mluví o někom, za ně. Konkrétně tady má na mysli izraelský národ, židovský národ v tuto chvíli, a protože o nich už mluvil v předchozí kapitole. Tedy ještě jednou. Bratři, touhou mého srdce a prosbou k Bohu za ně je, aby byli zachráněni. Neboť jim vydávám svědectví, že oni mají horlivost pro Boha, ale ne podle pravého poznání, protože neznají Boží spravedlnost a místo toho usilují postavit svou vlastní spravedlnost. Nepodřídili se spravedlnosti Boží, vždyť Kristus je konec zákona k spravedlnosti pro každého, kdo věří. Teď bude ta komplikovaná část. Mojžíš píše o spravedlnosti, která je založena na zákonu. Člověk, který je bude činit, bude v nich živ. Avšak spravedlnost založená na víře mluví takto. Neříkej si ve svém srdci, kdo vystoupí do nebe. To je jako přivést Krista dolů. Nebo kdo sestoupí do propasti. To je jako vyvést Krista z mrtvých. Ale co praví? Blízko tebe je to slovo. Ve tvých ústech, ve tvém srdci. Je to slovo víry, které hlásáme. Vyznáš-li svými ústy Pána Ježíše a uvěříš-li ve svém srdci, že ho Bůh vzkřísil z mrtvých, budeš zachráněn. Srdcem se věří k spravedlnosti a ústy se vyznává k záchraně. Neboť písmo praví, každý, kdo v něho věří, nebude zahanben. Není rozdílu mezi Židem a Řekem, vždyť nade všemi je týž Pán, štědrý ke všem, kdo ho vzývají. Neboť každý, kdo by vzýval Pánovo jméno, bude zachráněn. Po čem Pavel touží? Touží po záchraně svých blízkých. Má tu na mysli, jak jsem říkal v tom prvním verši, když jsem ho komentoval, má na mysli židovský národ. Ty, kteří jsou mu národně nejblíž. Rozumí jim, vždyť byl kdysi úplně stejný jako oni. Vyrostl mezi nimi. Má k ním citově blízko, je to jeho osobní záležitost. Zvláště, když Židé žijí převážně rozptýleni po Římské říši, tak přijde do města a je to jako kdyby byste se přestěhovali někam daleko, do Ruska nebo do Ameriky, podle toho, jaký je vás politický názor. A tam byste přišli do nějakého městečka, najednou byste tam potkali někoho, kdo mluví česky. Nějakého Čecha. Najednou v Olomouci byste si ho ani nevšimli, ale tam je to pro vás někdo blízký. A tak když apoštol Pavel cestuje po Římské říši a přichází do různých měst, tak je nějak blízko spojen s těmi Židy, které potkává v synagogách, do kterých přichází. Má k ním blízko, je to jeho osobní záležitost. Dokonce ta jeho touha po jejich záchraně je až tak silná, že na začátku 9. kapitoly ve 3. verši čteme: Přál bych si, abych já sám byl zavržen od Krista místo mých bratrů, svých příbuzných podle těla. Jsou to Izraelci. Přál bych si, abych sám byl zavržen od Krista místo svých bratří, svých příbuzných. Všimněte si, to jsou velmi silná slova. Apoštol Pavel říká, že věří v peklo a v poslední soud a zatracení a jediná cesta je víra v Ježíše Krista a zároveň miluje svůj národ natolik, že kdyby mu Pán Bůh dal 3 přání a jedno, tak by si možná přál, já si dovedu představit, že bych sám strávil věčnost v pekle ve chvíli, kdy ty bys mi, Pane Bože, slíbil, že zachráníš můj národ.
Není, že, nejenom, že je ochoten obětovat svůj vlastní život, ale dokonce svou vlastní spásu, svou vlastní věčnost s Pánem Bohem. Vidíte, jakou obrovskou touhu měl potom, aby ti, kteří mu jsou blízko, ti, kteří jsou jeho, jak to tady říká, příbuzní v podstatě, vzdálení příbuzní, tak, aby byli s Pánem Ježíšem Kristem. Pavel tu tady má svůj vztah, vyjadřuje svůj vztah k Židům, ze kterých pochází. Přemýšlím nad tím, co to může znamenat pro nás. Samozřejmě můžeme tyto kapitoly, a často čteme tyto kapitoly listu Římanům, jako text, který nám, křesťanům, říká, jak se máme chovat k židovskému národu, jak o nich máme přemýšlet, jak moc jsme si vlastně podobní a přesto tak rozdílní. Ale co kdybychom se na to podívali trošku jinak? Co kdybychom se na to podívali z toho pohledu, že Pavel má prostě zájem o ty svoje? On samozřejmě dělal misi a evangelizoval po celém tehdy známém světě, nebo tedy po celé Římské říši, ale přesto nějakým specifickým způsobem tady tím mu byli nejblíž. A tady o těchto řekl, že si dovede představit, že by ztratil vlastní spásu pro to, aby oni ji získali. Přemýšlím tady nad tím, jestli pointou není to, že má takový zápas právě o ty, kteří mu jsou podobní. Ta podobnost je ve vztahu mezi Pavlem a Židy a námi, mezi našimi blízkými Čechy, Moraváky, Olomoučáky, nevím, koho si tam chcete dosadit. Pavel i my pocházíme ze stejné kultury, jako ti, pro jejich záchranu máme toužit. Máme mnoho společného, písně, jazyk, svátky, rituály. Pavlovi tedy v tom textu jde o to, aby byli zachráněni ti, kteří mu jsou nejblíž. Tam jsou jeho emoce nejsilnější, tam je jeho touha nejsilnější. Stejně i nás tedy vede k tomu, abychom zápasili s největší touhou, nejjednodušším způsobem za ty, kteří jsou naši. Zároveň ta podobnost by mohla být ještě jiná. Apoštol Pavel, když se vztahuje k Židům, tak se nevstupuje tady do nějakého pohanského způsobu života, pohanského prostředí, vstupuje k lidem, se kterými dokonce i něco duchovního má společného. A když se podíváme na společnost dnes, ve které žijeme, tak také nemůžeme říct, že to jsou čistí ateisté, čistí pohané, kteří jsou naprosto nedotčeni evangeliem. To není možné. Máme tady kostely, vidí občas někde nějaký kříž, přemýšlí v kategoriích Boha i byť Boha, ve kterého nevěří. Tedy už to, že o něm mají nějakou zkreslenou představu, ještě neznamená, že nemáme něco společného. Máme, vycházíme ze stejné kultury, židovsko-křesťanské kořeny máme nějakým způsobem podobné. Je to tedy ještě úplně něco jiného říkat evangelium Čechům, než jet do Afriky nebo do Jižní Ameriky za někým, kdo opravdu evangelium ještě vůbec neslyšel a v Boha vůbec nevěří. Je to v něčem jednodušší tady, a v něčem je to náročnější. Tak jako pro apoštola Pavla to bylo v něčem jednodušší přicházet k Židům, protože měli alespoň společný základ, ale v něčem to bylo mnohem náročnější, protože zrovna ti ho moc nepřijímali. Možná ještě třetí paralela mezi Pavlem a židovským národem a námi a naším okolím, našimi tady Čechy blízkými, je možná i v tom, že Židé tehdy vnímali Pána Boha jako především toho, kdo dává zákony, jako především toho, kdo je přísný, vzdálený, samozřejmě milující, žehnající, ale je to ten, který tady vyžaduje především zákony. A neznají ho zatím ještě tehdy jako toho, kdo se za druhé dokáže sám obětovat. To je novinka. To jim apoštol Pavel říká. Já vám chci říct, že váš Bůh je dokonce tak milostivý, že se za vás obětuje. A to je něco, co oni mají problém přijmout. Ve chvíli, kdy tedy čteme tento text o Pavlově zápasu o Židy, kteří mu byli blízko, můžeme si to nějakým způsobem převést na nás a lidi, kteří jsou okolo nás, kteří mluví stejnou řečí, mají stejné kořeny, vdívali se na stejné pohádky, jejich duše je utkána ze stejných pohádek a večerníčků jako ta naše. Pojďme dál. Pojďme se podívat, co proto Pavel dělá. Toto je tedy jeho touha. Touží potom, aby
aby byli zachráněni jeho blízcí. Co proto dělá? Četli jsme v druhém verši, no v tom prvním druhém verši, mou touhou mého srdce a prosbou k Bohu za něj, aby byli zachráněni, nebo tím vydávám svědectví. Dvě věci. První je, že se modlí, protože ví, že otázky spásy a obrácení má v rukách Bůh. Ví, že Pán Bůh je ten, kdo má největší touhu na tom, aby byli zachráněni. A nejenom Židé, ale i všechny ostatní národy, protože všechny považuje za své děti. A tedy, jestli Pavel v sobě vykřesal nějakou touhu po tom, aby tito lidé byli zachráněni, tak je to jenom odraz mnohem větší, krásnější, silnější boží touhy, kterou má Pán Bůh. A apoštol Pavel se tedy modlí. A proto i my dnes a v následujících týdnech v nějaké přípravě na to, co je před námi, se chceme modlit. Já vás o to prosím, abyste se za to modlili, abyste se modlili za záchranu lidí, protože to není naše práce, je to boží milost. A jestli my máme nějakou touhu po tom, aby naši blízci uvěřili, tak Pán Bůh má tu touhu ještě mnohem, mnohem, mnohem větší. To druhé, co Pavel dělá po té, co se modlí, je, že vydává svědectví. Mluví s nimi, protože mluvené slovo je hlavní nástroj předávání dobré zprávy. Kdybychom četli tu kapitolu až do konce, tak tam je ještě verš. Jak mohou uvěřit, když neslyšeli? Jde to vůbec? No nejde. Víra je ze slyšení. Proto i my tady jenom nebudeme sedět a modlit se, ale chceme nějakým způsobem jít a mluvit a říkat zkazatelny nebo v osobních rozhovorech. Jinak to prostě nejde, jinak se evangelium nedá předat. Co jim říká? Respektive jak o nich přemýšlí, co by jim řekl? On tady přímo nemluví k ním, to je zajímavý text. On spíš ukazuje nám, křesťanům, a jaký má myšlenkový pochod, co by jim řekl, kdyby tedy hypoteticky s nimi mluvil. A co jim říká? Říká jim tři věci. První je, za něco je pochválí. Všimněte si, druhý verš říká, nebo tím vydávám svědectví, že mají horlivost pro Boha. To je to tím, čím začne. Mají horlivost pro Boha. Začíná tady něčím pozitivním. A proto i my jsme se rozhodli tu sérii evangelizačních kázání, které budou příští neděli a ty další neděle, pojmout v prvé řadě pozitivně. Touha. Touha. Všichni lidé máme v sobě něco dobrého. Máme v sobě touhu po věčnosti, touhu po dobru, kráse, harmonii, pokoji. Je to něco, co máme všichni společného, protože takto nás Pán Bůh stvořil. Vložil nám do srdce touhu po věčnosti. Ne všichni ji dokážeme poslouchat, ne všichni ji dokážeme aplikovat. Možná jsme mnozí lidé už na to naprosto rezignovali a vydali se po jiné cestě. Ale to neznamená, že to není něco, co v hloubi srdce považují za správné. Apoštol Pavel říká, já jsem stejný jako vy, já jsem taky horlivý, vy jste taky horlivý, je to dobré. A není to jenom takové jako úvodní mazání medu kolem úst a, nebo nějaká klamavá reklama. Jde o to, že takhle se na ně Pavel dívá. Že se na ně nedívá jenom na, jako na pohany, kteří nemají v sobě špetku dobra, ale dívá se na ně jako ty, kteří mají v sobě krásu a dobro a věci, které kdyby uvěřili, tak by Pán Bůh nemusel měnit. Jenom nasměřovat správným způsobem. A myslím si, že apoštol Pavel tady jako schválně používá i to slovo horlivost, které používá sám o sobě na jiných místech, kdy sám o sobě mluví. Já jsem byl ještě předtím, jsem byl horlivý pronásledovatel křesťanů. Horlivě jsem je zamykal a horlivě jsem je možná i posílal na smrt nebo alespoň bičoval. Byl jsem v tom takový akční, horlivý, nadšený, měl jsem drive. Potom ve chvíli, kdy jsem uvěřil, tak tahle ta horlivost zůstala úplně stejná. Jenom obrátila svůj směr. A stal jsem se horlivým misionářem. Jsou spoustu věcí v těch druhých lidech, kteří jsou nevěřící, Pána Boha neznají, které jsou dobré a které Pán Bůh chce v nich použít, aby zůstaly. Na druhou stranu to není jediný pohled, který Pavel má o těch lidech. Jednak tedy v nich vidí něco dobrého, ale zároveň tam vidí další dvě věci. Vidí tam něco, co je potřeba doplnit. A říká tam, protože neznají boží spravedlnost.
neznají Boží spravedlnost. Tedy říká, je tady něco, co oni neví. A potom říká, nepodřídili se spravedlnosti Boží a bojují si za svou vlastní spravedlnost. To jsou dvě odlišné věci. Když něco nevím, tak za to nemůžu já, ale ti, kdo mi to neřekli. Krom tedy fráze neznalost zákona neumlouvá, to je trošku něco jiného. Ale pokud oni něco neví, a jakože když přišel apoštol Pavel do cizího města, tak tam bylo spoustu Židů, kteří prostě nevěděli o Ježíši Kristu, tak, aby to mohli přijmout. A tak přichází a chce jim to říct. Pokud jsou okolo nás lidé, kteří něco neví, neví o tom, že křesťanství není jenom příkazy, zákazy, ale že to je obrovská radost, kterou máme v sobě, protože za nás Pán Ježíš zemřel a je to něco, co nám dává neskutečnou radost a naději do života. Když takto dokážeme předat svou víru, tak potom už je to něco, co oni ví. A pak je to na nich, jestli přijmou, anebo nepřijmou. Moje zodpovědnost je, abych zrušil to druhé, abych doplnil to, co nevědí. A apoštol Pavel je zároveň napomíná, protože říká, ale oni si to chtějí dělat po své. Chtějí si udělat vlastní systém a víry, ve kterém oni budou ti dobří. To je v podstatě to, co jim vyčítá. Pojďme k tomu poslednímu, co v tom vidíme. K čemu je tedy Pavel chce přivést? Chce je přivést k tomu, aby vyznali ústy, že Ježíš Kristus je Pán, a aby uvěřili ve svém srdci, že Ježíš není jenom učitel, ale že je to Bůh, který byl vzkříšen a který zemřel. V podstatě po nich chce, aby uznali, že ten příběh, který se kdysi odehrál, a apoštol Pavel o něm vypráví, tak se opravdu odehrál i s ukřižováním a vzkříšením. To je jedna věc. A chce, aby ti lidé vnímali, že tady tento příběh je pro ně, se stal pro ně, že to byly jejich hříchy, které byly na kříži. A chce, aby tady tuto víru, aby to nebyl jenom nějaký záblesk v hlavě, jenom nějaký dojem, jo, možná je to pravda, ale aby řekli ústy veřejně, ano, já tomu věřím. Ježíš je můj Pán, tedy se stávám jeho tím, kdo ho nějakým způsobem následuje, kdo ho poslouchá. K tomu je chce apoštol Pavel dovést. Když se to tedy shrneme, po čem Pavel touží, touží po záchraně blízkých, co proto dělá, modlí se, říká svědectví, říká vypráví o Ježíši, co jim říká, nejdřív je pochválí, máte v sobě něco dobrého, vidím ve vás něco dobrého, zároveň říká, vidím, že něco nevíte, kdybyste to věděli, možná by byly věci jinak, takže vám chci něco říct. A zároveň jich vidí bytostně vzpurné a hříšné lidi, kteří nechtějí přijmout Pána Boha. A to všechno nějak namixovaně vidí v tom člověku, který k němu přichází. To všechno je potřeba oslovit v něm, nejenom jednu věc. Kdybychom z nich udělali jenom bídáky, tak to není biblická zvěst. Kdybychom z nich jenom udělali vlastně dobré lidi, které Pán Bůh vlastně zachrání, protože oni nejsou tak špatní, jsou docela slušní, tak to taky není biblická zvěst, ale lež, ve které žijeme. K čemu je chce vést? Chce vést k tomu, aby uvěřili a vyznali v srdci. Otázka tedy na závěr zní, jak začít toužit. Jak začít toužit po tom, po čem toužil Pán Bůh, jak začít toužit po tom, po čem toužil apoštol Pavel, který odrážel Boží srdce v tomto. Myslím si, že první, tady tři takové kroky, první z nich je tak trošku analyzovat, přemýšlet nad tím, proč vlastně netoužím, jestli netoužím. Budem teďka předpokládat hypoteticky, že netoužíme, anebo netoužíme aspoň tak, jak bychom mohli toužit, kdybychom toužili, kdybychom znali Pána Boží srdce trošku víc. Tedy první je analyzovat trošku, proč to tak není. A těch odpovědí samozřejmě může být víc. A můžeme se rozdělit do dvou kategorií. První ti, kteří dříve toužili a teď už netouží, a potom druhá kategorie ti, kteří ještě nezačali toužit. Když začnu té druhé kategorie, tak odpovědí je, že pravděpodobně vůbec nepřemýšlí tak, jak přemýšlí apoštol Pavel. Možná vlastně nevěří v to, že je potřeba lidi zachraňovat z něčeho. Je celý úvodní, celá myšlenka kázání, že je potřeba je zachránit, je vlastně mimo. Že to tak není, že nepotřebují. Že nepotřebují vyznat a že nepotřebují obrácení.
Potom potřebujeme přemýšlet nad tím, jestli my sami, pokud to takto máme, jsme doopravdy přijali to, co po nás, to, co je v Bibli napsáno, nebo jestli jenom tak jako říkáme, že tomu věříme. Protože když to člověk domyslí a opravdu tomu uvěří, tak prostě nejde jinak, než začít toužit. A u těch druhých, tedy u těch prvních, je to trošku složitější. Ti, kteří toužili a teďka už tak jako úplně netouží. A sám bych řekl, že se tak jako řadím mezi ně, řadím se mezi ty, kteří potřebují tady o tuto touhu neustále nějak bojovat a zápasit. Jednak si myslím, že je těžké nějak přemluvit svou duši, aby začala toužit znovu. Ve chvíli, kdy jsme se setkali s opakovaným odmítnutím, kdy to ten druhý člověk nechtěl přijmout, kdy nám to se nepodařilo předat, tak je těžké toužit roky a vědět, že to vždycky dopadne špatně. Tak jsem otupil, protože mě to bolí, když bych měl toužit a být zklamán. A to je úplně pochopitelné. A myslím si, že apoštol Pavel byl taky ten, kdo s tímto zápasil. Vždyť jeho milovaný židovský národ ho přijímal ze všech úplně nejméně. Přišel do synagogy, ti ho vyhnali. Přišel mezi pohany, ti jeho slova hltali. Myslím, že z toho byl smutný. Ale nenechal, aby nedovolil, aby tady tato, to, že se to nedaří, to, že to nejde, aby to otupilo jeho smysly, jeho touhu. Těch důvodů může být víc. Možná to není tak, že jsme se mnohokrát snažili a nešlo to. Možná to může být i tak, že už teďka toužíme po úplně jiných věcech. Že jsme trošku sobečtí a že toužíme především sami po sobě a po svých věcech. A i hlavně, když otevíráme Bibli, tak chceme, aby to promlouvalo k nám, do našich bolestí a trápení. A to, že tady jsou okolo lidé, kteří Pána Boha neznají, nás tak úplně nepálí teďka. Potom si myslím, že je potřeba zase trošku zatřást s naším přemýšlením, trošku poodhlédnout od věcí, které nás trápí a které, díky kterým nevidíme potřebu říkat druhým lidem o Bohu. Těch důvodů by mohlo být mnohem víc. Možná byste to mohli nějaké doplnit. Tedy první věc je analyzovat a přemýšlet na tom, proč teda vlastně tam ta touha ve mně není. Jestli je to proto, že jsem ještě neuvěřil tomu, že to, co apoštol Pavel si myslí, je opravdu pravda. A tak trošku to zpochybňuju, i když bych to nikdy neřekl na plná ústa, ale vlastně tomu nevěřím. A nebo jsem tomu věřil a snažil jsem se, ale prostě už jsem nějak jako vychladl, už to teďka nejde takto. Ta druhá věc, jak začít toužit, je něco, co jsem nazval udržovat se v pohotovosti. Ten důvod, proč jsme loni dělali 3 evangelizační bohoslužby a tento rok také, není jenom o tom, že ano, samozřejmě primárně chceme, aby mohli přijít lidé, ale i kdyby nikdo nepřišel, tak to není ztráta času a ztráta energie. To bych vám chtěl opravdu jako zdůraznit. Že i kdybychom to dělali roky, a nebyl by vidět výsledek, můžeme přemýšlet nad tím, jakou zvolit formu, to rozhodně ano. Ale to, že něco takového děláme, znamená, že to v podstatě bereme jako samozřejmou součást našeho křesťanského života. Že to není nic výjimečného. Že to je obyčejná součást církevního roku. Tak jako slavíme Vánoce, protože si potřebujeme připomenout to pěkné, že Ježíš přišel na tento svět, tak jako slavíme Velikonoce, protože si potřebujeme každý rok připomenout něco o tom, že Ježíš byl vzkříšen a zemřel a byl vzkříšen, tak úplně stejně potřebujeme považovat za normální, že děláme bohoslužby, na které jaksi víc chceme myslet na ty, co tady nejsou, než na ty, co tady jsou. Je to naprosto normální, běžné. Udržovat se v pohotovosti tomto. A to bych byl moc rád. A to třetí, jakým způsobem si myslím, že můžeme začít toužit, je opravdu přemýšlet i třeba nad postavou apoštola Pavla, modlit se, abychom měli stejné srdce jako on, protože jeho srdce odráželo Pána Boha. Modlit se za to, abychom mohli stejně říct s Pavlem, touhou mého srdce a prosbou k Bohu za ně, a teď za to ně si dosaďte, ty, kteří jsou okolo vás, je, aby byli zachráněni. Jak jsem říkal na začátku, Pavlova touha vycházela z jeho myšlení, z jeho pohledu na druhé lidi. Máme stejné myšlení, jako měl apoštol Pavel?
Pojďme si to představit v hlavě. Zkusím dát do několika bodů to, co v podstatě, to, čemu apoštol Pavel věří v té části těch 10 verších 10. kapitoly, kterou jsme četli, čemu Pavel věří. A pojďme si ke každému sami odpovědět. Věřím tomu natolik, že mi to dává, že to mění nejenom moje myšlení a moje prožívání, že takto přemýšlím o druhých lidech. První věc je, apoštol Pavel věřil, že Bůh je ten jediný, kdo si vaše blízké může přitáhnout k sobě. Ten jediný, kdo má tu moc, a proto se k němu obrací v modlitbě. Věříte tomu, že to tak je? Pokud ano, můžeme jít dál. Věříte tomu, že všichni vaši blízcí potřebují zachránit před svatým božím hněvem? Že to takto je? A apoštol Pavel v to věřil. A to bylo něco, co ho táhlo dopředu. Za třetí, věříte, že ve vašich blízkých je něco krásného, co do nich Pán Bůh vložil, i když to jsou třeba ti, kteří vám ublížili a vidíte spíš jako monstra, než jako krásné lidi. Ale že přesto je v nich něco krásného, co do nich Bůh vložil. A že jsou tam věci, které jim dávají důstojnost a zaslouží si pochvalu. Zároveň v nich jsou věci, které neví, které se potřebují dozvědět. A zároveň je v nich silná tendence k hříchu. Bouřit se proti tomu, že Ježíš je Bůh. A že všechny tyto tři věci jsou v nich v různých poměrech nakombinovány. Věříte tomu, díváte se na druhé lidi tak, jako apoštol Pavel? Jestliže ano, tak přicházíme k té poslední, čtvrté, nejdůležitější věci. Věříte tomu, že když lidé ve svém srdci uvěří, a svými ústy vyznají a budou Ježíše uctívat a volat, že budou zachráněni, stejně jako vy? Pokud takto věříte, tak jste křesťani, protože to je základ křesťanské víry. Pokud ne, tak je možná potřeba nad něčím trošku přemýšlet. A možná to víc promyslet. A modlit se za to, abych opravdu věřil tomu, co je napsané v Bibli. Pokud takto věříte o druhých lidech, tak bude ve vás růst touha po jejich záchraně. Protože takto věřil apoštol Pavel a měl takovou touhu, že byl ochoten dát svoje vlastní spasení na oběť nebo dar za to, aby mohli být spaseni oni. Blíží se tady tři evangelizační bohoslužby. Chtěl bych vás vyzvat k tomu, abyste se za ně modlili, abyste sami přišli, abyste někoho pozvali. Samozřejmě poslední otázkou by mohlo být, jestli dostatečně důvěřujete našemu společenství a příští týden Davidovi Novákovi a další týden mě zase další týden a moderátorům a hudebním skupinkám, že dokáží na těch bohoslužbách předat evangelium o vzkříšeném Ježíši Kristu. Můžeme se zaseknout i na tom, že problém není v tom, že bych nevěřil tomu, co je napsané tady, ale nevěřím těm lidem, kteří to tam budou nějak předávat, že by to byl zrovna způsob, který by mohl oslovit. A v tom samozřejmě potřebujeme modlitby, potřebujeme hledat, jakými způsoby. Ale je to jeden ze způsobů, který v církvi existuje, máme ho jako nástroj a myslím, že je dobré se cvičit i v této duchovní disciplíně. Občas odhlédnout od toho, že nám je tady spolu dobře, k tomu pojďme dělat trošku něco jiného, dívat se na věci trochu jinak.